Milí diváci televízie Kľúč od, my sa tesne po rozhovore v západoslovenskej televízii, kde odporúčame teda pozrieť si to aj v západoslovenskej televízii, rozprávame s pani doktorkou Soňou Pekovou, ktorá ešte odpovie aj na jednu otázku pre Kľúč od. Vy je známe, že ste milovničkou zvierat. Žijeme ťažkú dobu a aj tie medziľudské vzťahy sa dosť aj zhoršili a celkovo život sa stal takým ťažším. Vy máte radi zvieratá a možno, alebo mali by sme, nie že možno, ale mali by sme si možno z niektorých vecí brať aj od tých zvierat alebo z toho zvieracieho sveta príklad. V čom podľa vás dávajú nám možno nejakú nádej alebo možno taký dobrý príklad, ako žijú zvieratá, ako by sme mali žiť my? Jasně, no tak já myslím, že zvířata především mají zdravý rozum a vědí, co je pro ně dobré. Byť to vědí asi na nějaké úrovni jenom jejich kolektivního vědomí, ale fakt je, že vlastně ten, kdo nežil společně se zvířetem, tak jako přišel o takový jako zvláštní druh lásky, který je jako velice silný. Umí to dát zvíře, protože ono umí být oddané. Ono umí být oddané vlastně nepodmíněným způsobem. Pes typicky, ovšem ten pes rovněž vyžaduje, aby ten majitel se mu věnoval. Pes je prostě sociální zvíře, takže vlastně ten kontakt musí být oboustranný. Takže pokud by někdo chtěl vědět, co to je bezmezná láska, nepodmíněná láska, o které se teď tak hodně mluví, že by to jako mezi těma lidma mělo být, tak jako pes vám to ukáže, co to je. Je mu jedno, že jste přišel pozdě, on se neptá, kde jste byl, s kým a kde jsi včera byl a s kým, ty můj kvítko medový. On je rád, že jste prostě přišel a těší se, že mu věnujete svoji pozornost a vy se prostě těšíte, že ho vidíte, protože on vám nenadává, takže je to jako moc fajn. Taková kočka vás zase naučí takové soběstačnosti a takové gráci. Jo? To je jakože totálně nezávislé stvoření a to vás naučí, že byste určitě měli být nezávislí ve svém rozhodování a neměli byste neustále čekat, až vám někdo řekne, co máte dělat. Prostě rozhodnout se sám a rozhodnout se s grácí, protože víte, co vás baví, co je pro vás dobré. No a rovněž vlastně jakékoliv zvíře, které vezmete do své náruče a věnujete se mu, tak tam bude nějaká zpětná vazba od ní. Takže já myslím, že zvířata nás učí hodně. Je to prostě druh vědomí, které je jako překrásné a každé to zvíře má nějaké své věci a pozorování těch zvířat, jako člověk se hodně moc naučí. A teď za toho covidu, jak spousta lidí byla osamělá, byla doma, tak měli tendence si třeba pořizovat nějakého mazlíčka. Tak jenom nezapomeňte na to, že jste vždycky zodpovědný za toho mazlíčka, kterého si pořídíte. A to, že třeba uplynula ta doba té oprese, že už je to snazší a už to není tak jako těžké, no tak to neznamená, že na to mazlíčka zapomenete a že si budete zase řešit svoje věci. Takže každý jeden druh vědomí, který si jako do svého energetického pole vezmete, že to tak řeknu, tak máte k němu musíte mít k němu pocit zodpovědnosti a starat se o ně. Takže zvířata prostě patří do našeho světa, musíme se k ním chovat s láskou a prostě opravdu s respektem, protože oni nám jako hodně nám dávají a já teda můžu říct, jako máme 3 psy, 2 kočky, pak jsem si pořídila ještě králíky, to jsou jenom mazlíci, slepičky máme, chodí vlastně po celém našem pozemku, mají se dobře, to jsou všechno mazlíci, jako vlastně i pozorování těch zvířat se spoustu věcí naučíte, oni mají i vtip, je to výborné. Ten člověk musí být jako otevřený a musí s láskou k ním přistupovat a potom je to všechno fajn. Ďakujeme pekne a je to možno aj taká výzva pre divákov, ktorí práve v tom predvianočnom období možno uvažujú o tom, že dajú ako vianočný darček práve nejaké zvieratko, tak treba, aby nielen pri tej eufórii, pri tých pár prvých dňoch, keď máme to zvieratko, ale aby to bolo proste, aj keď darujeme nejakému dieťaťu, alebo teda svojmu dieťaťu, tak aby sme si boli vedomi toho, že nielen pár dní, ale potom sa dlhodobo musí o neho starať, alebo aj my. Můžu k tomu ještě něco? Vlastně zvíře má vědomí a vlastně tady všechno, co jako kdyby tady v rámci toho stvoření, tak je to stvořitelovo vědomí. A je taková teorie, že vlastně stvořitel vytvořil zvířata proto, aby to byla oddělená forma vědomí, která pozoruje zase lidskou formu vědomí. Takže jako můžete ty zvířata si považovat v určité míře za takového externího auditora vašich aktivit, takže to není žádná věc, to v žádném případě. Oni mají vlastní formu vědomí, která je součástí tady toho stvoření, toho světa, ve kterém žijeme. A
skutečně ta filozofická linka jde v tom smyslu, že to zvíře, to vědomí slouží k tomu, aby zase stvořitel, který jako vytvořil ten svět, ten prime creator, ten zdroj, tak aby sledoval i lidské bytosti. Takže to zvíře je jako kdyby externí auditor, a víte, že externí auditor může být jako dost přísný v tom, co reportuje svému nadřízenému. Takže nechci vás jako strašit tím, že by to bylo nějaké očko, které byste měli nasazené v domácnosti, ale rozhodně to není žádná věc. Takže s láskou, s porozuměním, a pokud si pořídíte nějaké zvířátko k Vánocům, tak po domluvě s celou rodinou, aby se potom nestalo, že skončí někde v útulku. Ďakujeme veľmi pekne, to bola Soňa Peková, doktorka Soňa Peková. Děkuji, mějte se moc hezky. Majte sa.